V dnešním videu se podíváme na členění map podle jejich obsahu. Podíváme se na rozdíl mezi topografickou mapou, obecně zeměpisnou a tematickou. Podle obsahu můžeme tedy mapy členit na mapy topografické, obecně zeměpisné a mapy tematické. Topografická mapa je mapa, která zobrazuje zejména geografickou realitu co nejpodrobněji. Jedná se tedy o velmi přesný a podrobný zmenšený rovinný obraz zemského povrchu nebo jeho části. Topografické mapy mají z pravidla větší měřítko, aby mohly být více podrobné. Příkladem topografických map jsou mapy turistické nebo autoatlasy. Topografická mapa obsahuje čtyři základní složky. První složkou je zeměpisná síť, tedy rovnoběžky a poledníky, které jsou zobrazené černými čárami. Další složkou polohopis, který je detailnější. To znamená, že když zobrazuji na mapě sídla, tak nejsou zobrazeny jako body, ale jako celé areály. Třetí složkou je výškopis, který obsahuje pouze vestevnice. Nejsou použity barvy pro určení výšek v terénu, protože barvy se u topografických map používají k rozlišení různých ploch, jako jsou hospodářské plochy, průmyslové plochy a tak dále. Poslední složkou je text, který je z pravidla podrobnější než u obecně zeměpisné mapy. Obecně zeměpisné mapy jsou mapy, které zobrazují rozsáhlá území. Jsou to tedy mapy středních a malých měřítek, protože zobrazují daleko větší území než mapy topografické. Z toho důvodu jsou také více zjednodušené. Není na mapě tolik detailů. Obecně zeměpisné mapy najdeme ve školním atlasu světa. Obecně zeměpisné mapy obsahují opět čtyři složky. První složkou je zeměpisná síť rovnoběžek a poledníků, které ale nejsou vyznačeny pomocí černé čáry, ale zpravidla pomocí modrých čár. Se polohopisu týče, tak tradičně obsahuje pouze čtyři základní témata. To jsou hranice kontinentů, ostrovů, států, administrativních celků. Dále vodstvo, pro které je vyhrazena modrá barva, sídla, které se označují většinou bodově, a posledním tématem je doprava, jako jsou letiště, silnice, přístavy, železnice a další. Třetí složkou je výškopis, který je tvořený nejčastěji barevnou hypsometrií. Co to znamená? Že pro vyznačení výšek v mapě jsou použity barvy. Pro pohoří většinou hnědá, přičemž čím tmavší hnědá, tím je pohoří vyšší. Pro níženy je použita zelená barva. Poslední složkou je text v mapě, kde popis mapy tvoří hlavně názvy sídel, ale i dalších zeměpisných objektů, čísla či zkratky. Tematická mapa je mapa, která navíc od obecně zeměpisných a topografických map zachycuje nějaké téma navíc. Může se jednat o téma migrace, hospodářství, zemědělství, růst počtu obyvatel a další. Jako podklad pro tematickou mapu je obecně geografická mapa nebo topografická. Jednoduše řečeno, vezmeme si topografickou mapu, takže budeme mít vyznačené hranice nějakého území, sídla, vodstvo, dopravu a tak dále a navíc do mapy přidáme nějaké téma. Podívejme se na následující příklad. Má, kterou máme před sebou, vznikla tak, že se vzala obecně geografická mapa tohoto území a přidalo se do mapy téma, které zachycuje, jaké vztahy a s kým má území Oherpé Tanwald čím plusší osá tím větší význam s daným centrem. Můžeme si všimnout, že legenda je tvořena tak, že na prvních místech je vysvětleno téma tematické mapy a až na posledním místě jsou jevy informativní, které jsou z obecně geografické mapy. To je pro toto video vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr případně palec nahoru. Uvidíme se u dalšího videa.